A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jakub Štáfek. Dobrý večer, Jakube. Já vás zdravím, Honzo. Rád vás vidím. Já taky. No, jak se máte? Pojďte do mě, neprodlužujte to. No jo, ale já nemám čím, hele. Vy jste tady byl ještě před tou rvačkou, nebo až po té rvačce? Po. Po a dva roky naspátek, jsem tady po třetí dneska. Jo, to vás bereme nějak často. Já si říkám, no. Asi právě... došli chlapi, no. No. To bylo obecně zajímavý lidi, jako. Zajímavý lidi, no. Mluvný takový a... prostě někdo, kdo ty lidi táhne. Ale prosím, a vy jste ale mezi tím si pořídil dcerku, ne? Po té doby. Jestli se to tak dá říct, ano, narodila se mi druhá dcera. Narodila. No takhle, dělá si vaše, že jo? Doufám. Ono je to jedno, člověk si zvykne a přilne. To mi žena taky říká, to je pravda. Jo. A vy máte dvě dcery, ne? Ano. Aj, to bude bolavý. Bude to těžký, bude to tvrdý, ale já se nedám. No, to říkáte teď. Ale počkejte, až jim bude 14 nebo 13. O tomhle se budeme bavit dneska? Ne, já jsem si tak jako zaradoval, že naštěstí mě tohle nepotkalo, ale... Vy nemáte ani jednu holčičku? Ne, ne. Vy máte kluky jenom. Pán Bůh věděl proč. Já třeba bych ten testosteron jako nechtěl, já bych si s ním nevěděl rady, popravdě řečeno. Já když to vidím u kamarádů, jako ty kluky... Jako chlapečka? Jako ze začátku samozřejmě v rámci toho ega, tak člověk chce mít toho svého následníka trůnu, že jo? Ne, to já nechtěl žádný následníky, jako a mě následník nepříjemný, furt za váma čeká, kdy padnete, aby tam byl. To je hnusný. To je pravda. Jemu blbě. Je to tady, už je to tady. Já patřím, jemu blbě. To ne, ale tak já jsem, my jsme byli tři bratři a dvě sestry a měli nás naši rodiče a otec z těch dcer byl nemocnej a říkal, že lepší dva nevydařený, dvě, lepší jeden nevydařený syn než dvě vydařený dcery. Prostě ta žárlivost tam je jaksi přirozená, je to vaše dcerka. Je to to křehký pohlaví. Máte určitý přehled o těch ohroženích, že jo? Jo, snažím se mít přehled, ano. Tak člověk, taky záleží, co jste byl záč, jo. Ve vašem případě ta holka se má, jako, může spolehnout, že tátu má opravdu odborníka, který může tušit, co se děje, že jo. Jasně. Ale nebojte se, tak ono, dneska už se to mění, dneska už je to mezi lidma jiný, všechno je to rozvolněný. Dneska můžete mít tu přítelkyni s výhodami. Mm-hmm. Že můžete mít dvě dcery, dvě přítelkyně s výhodami. Mm-hmm. Ale už to není tak, jako že se vdala, teď je zakletá, no, to vám nehrozí. Dobrá tedy. To vás uklidňuje? Hodil jsem se tak do zenu teďka tou vaší... Jako jo, hodil jste se do zenu, ale hleďte, to je zajímavá věc, protože vy, když jste tenhle ten typ takový ten, co cvičí a já bojuje... Já přemýšlím pořád tím, jaký jsem typ teda jenom. No tenhle ten, no já... tak jako se tenhle, co cvičí a pere se, že jo, závodně. No teď pro zábavu. No teď ne, no, ale tak bylo to, nebo... Vy jste hrál taky fotbal? Ano. Hrával ne, jsem. Ne, tak já myslím kvůli Vyšehradu. Úplně Vyšehrad to je vaše dílo, poměrně slavný. Ano. A je o fotbale, tak mě zajímalo, jestli máte hlubší průnik jako do té problematiky. Znám se z relativně dost lidma z toho fotbalového prostředí, ať už z hráči nebo samozřejmě funkcionáři a tak dále, takže nějaký přehled mám. Narážíte na něco konkrétního? Zatím mám takový pocit, že žádný mi otázce nedůvěřuje. To není pocit. Ale to já tohle nemám, mě není čím ohrozit, jako tak septej, vím, nevím. Dobře, a hotovo. Tak jo, já se hodím do pohodového módu. Pojďte se do pohody, tak, já vám ještě naleju. Děkuju. No ale tak dneska jste tady, protože teď má premiéru slovensko-český film, vlastně Válka policajtů. Ano, že? Ano. Kde hrajete co? Já tam hraju takovýho mafiána, co se rád pere. Podle mě hrál i v dětství fotbal, si myslím. A
Odehrává se to celý tak jako vlastně na pozadí Košic a Prešova a je to... Je to zajímavé. Je to vlastně specifický tím, že tam mluvím... Ježišmarja. Že tam jsou mluvím... fotky z toho filmu. Ano, no. ano. Máma neví, že kouřím. Ale tak je to role, tak je to v pohodě. No. Hraju tam takovýho mafiána, který dělá věci, které mě osobně by nebyly úplně příjemné. Jo. Tak no. Ono to trošku asi bylo těžké. Vy jste tam mluvil slovensky? No, slovensky se úplně nedá říct. Ale zkoušel jste to. Ta východní arčina je takový jako specifický jazyk. Jo, ale že... mluvil jste si to sám. Ano. To je dost těžký. Je. A oni jsou na to takový hákliví. My jim to tady odpouštíme, jak mluví česky, ale oni nám tam neodpustí, když jo, to mluvíme no. blbě. Asi dobrý. A do toho ten mafiánský svět na Slovensku byl jiný než tady. No, měli to daleko ostřejší, než jsme to tady měli. Oni mají jako takový naše... oslavnější, jako mrtví se vystavují a tak. Řežou se hlavy na náměstí. No, vyhazuje se do povětří bar. Češi jsou takový, já si to s ním vyřídím jinak. No, takový zalezlý trošku proti tomuhle, že jo? No, ale tak to je z 90. nebo z kterého období? 90. Mm-hmm. No, tak to tam bylo skutečně velký maso. Ono i tohle vypadá, člověk by ani nevěřil, že jsou to herci. Jak vypadá autenticky, že jo? Díky. No ne, tak to vás vybrali dobře, ale no, tak to muselo být pro vás zajímavý, ne, točit na Slovensku. Jo. Já jsem to párkrát zažil, teda asi dvakrát, a ono je to trošku jiný všechno. Jo, člověk má jako pocit, že v takový kod na tom východě takový exotický zemi, takže je to vlastně... No, jak já říkám, jenom Slovensko mi umožňuje pocit, že jsem mezinárodní herec. Ano. Díky Slovensku. No tak teďko to má premiéru. Ano. A co budete hrát dál? Teď budu mít relativně volno. Jo, jako no, ale chystáte několik Vyšehradů. Jak to víte? Co vás nebudem tady hrát rozhovor jako rozhovor. No dobře, no. Já to nemám rád, já mám rád, když je to na férovku. No dobře, no. A vy taky, vy to všude říkáte, že máte rád, když chlap drží slovo, což se mi líbí. Připravujeme. Připravujete. Je to naše zbožné přání. Chtěli bychom rádi točit v létě. V létě. Mhm. No tak... Jak jste na tom časově? Já docela dobře, ale teď jsem si uvědomil, ono ten Vyšehrad... Vlastně můžete točit, vy tam hrajete toho Lavyho, nebo jak se jmenuje. Ono pak už to nepůjde hrát, že jo, toho fotbalistu. No, je to samozřejmě z toho důvodu zachytit Vyšehrad v té nejlepší možné formě, protože všichni stárneme a taky s tím blondětým raketovým inženýrem nechci být prostě spojovaný dalších 10 let. No, ale pak už byste musel hrát trenéra nebo co, takový... Je otázka, jestli by ho někdo k dětem pustil, jako no. To je samozřejmě jo. No tak, ale aspoň předstírat, ale v tom fotbale ten věk hraje větší roli, než v nějaký jiný profesi, jako ve všech sportech, že jo? Takže to se musí trošku spěchat, ne? No, tak... A prosím vás, třeba by mě zajímala ta inspirace těch postav, které tam jsou. Tak to vychází vždycky z toho, že člověk něco pozná, taky si k tomu ještě představuje, že jo? Aha. A třeba ta slovenská manželka mě zaujala tam. Jasně, no tak oni to tak jako mívají, oni ty Sloveny jsou hodně temperamentní jo. obecně. A vy nějak znáte dobře Sloveny nebo líp? Dejte mi 3/4 hodinky a odpověď. Ne, tak já jsem se setkal s tím, že spousta těch fotbalistů... Já myslím, že jste se setkal se Slovenkou. Párkrát, ano. A ruce pryč od toho samozřejmě. A utíkat. Ono už víra Slovena je hanlivej vlastně. Jo? No, to vám řeknou Sloveny potom. Fakt? Tak doufám. Oni jsou Slovenky, ne Sloveny. Jo, no. Pravda. Ano, já jsem to hodil tak jako do slingu. Omlouvám se všem Slovenkám. No to už je pozdě, kamarád. Já jsem se setkal s tím, že spousta těch fotbalistů měli právě za přítelkyně Slovenky. Nějak je to bavilo. No? Jako takhle, koho to bavilo? Ty Slovenky nebo? Ty fotbalisty. Ty fotbalisty. Hmm? Jo, tak oni mají také čiaro. Mhm. Čo? No, uměj jako, řekl bych, že český ženy jsou takový staženější, taky. Oni jsou temperamentnější, Slováci vůbec, to jste si všiml, ne? Já jsem to i říkal před chvílí, že jsou ty Slovenky jako temperamentnější právě. Vy jste říkal, že Slovenky jsou temperamentnější. Víc no, jo. Že jo, je to tak, ne? Říkal jsem to. Říkal to, jo. Dobrý, příště už jsem nechodil. Takhle to mám rád, je super. No, nekoukejte. Pan Kraus má pravdu. Vy patříte k těm hercům, nehercům jako já, což mě těší.
Mě taky. Říkají vám to nějaký takový lidi, že to je zajímavý, že jste herec, když nejste herec? Ne, ale jsem tady po třetí a říkáte mi to po třetí, no tak... No. Já to vždycky oslavuju, víte? Ono tady takových moc takový nechodí. Happening, no. Náš. Jako... Ne, tady vždycky přijde a jsou vystudovaný až za ušima, no. Nejsem, tak já no. si to s váma užívám trošku. Že přijde někdo, kde je taky z ulice, takzvaně. Máte pocit, že jste z ulice trošku? Trošku ano. Jo. Ulice mě utvářela. Jak se to projevovalo? No to, což mimo jiné velký pozitivum, zejména pro herce. Jo, no tak projevovalo se to hlavně tak, že jsem neměl vůbec žádný respekt k autoritám a šel jsem víceméně vždycky tak jako hlavou proti zdi. No a teď jsem tady nakreslil. A šprc jste nebyl. Jako já jsem se neučil špatně, si myslím, ale to chování dělalo problém. Ne, že bych byl jako vyloženě grázl, nebo že bych jako někomu ubližoval, někoho šikanoval, ale... Tak tenkrát se tomu říkalo, to vaše dítě je moc hyperaktivní a ADHD, on nevydrží prostě jako sedět na židli, nepozorný. Nepozorný a tak dále. Já jsem chtěl být tak jako středem pozornosti a dělal jsem takový jako vylomeniny, ale nikdy to nebylo nějak moc záškodnický, bych řekl. A znáte takový to, že vás zkoušela a hrozila koule, ale pobavení třídy? A nebo trojka, ale nuda. No, tak to je jasný, vždycky no, jsem... Šel jste do koule, no, jasně, jo? Jasně, já jasně. Znám, no. No, jasně. Já ji dostal. já taky. Ale za ten řev to stálo. Jo, rozhodně, rozhodně. Pak jsem si říkal, že jsem idiot, no to už bylo pozdě. Mě to říkali doma spíš. Teda, doma. Jako, no. Já jsem zase doma říkal, že všichni dostali kouly. A maminka říkala, že ji všichni vůbec nezajímají. Ale tohle to prodat to jo, jo. za to publikum, to znám výborně. Teďka zpětně, když se na to člověk podívá, tak to fakt stálo za to. Že? Stálo, že jo, no. Ne, tak já myslím, že to je podobný. Ona, myslím si, že ulice je možná lepší příprava na herectví, než co jiného totiž. Pokud ten kluk tam obstojí, ono to taky není tak jednoduchý, no. Měl jste takový ty starší kamarády? No, od těch 14 let, když jsem byl na ulici, tak jsem začínal mít starší kamarády. Nekouřil jste? Taky. Jo. Let co? To je jedno, tam jde o to, jestli... Jo, kouřil, samozřejmě. Jestli jste trendy, jako takzvaně. No jasně, byl jsem hodně in. Jo? Hodně. No okay, a tam, šlo, tam stačilo, že jste obstál mezi těma staršíma, že jo? Mm. Už to byl úspěch, no. A občas taky samozřejmě nějaká ta holka, že jo? Nějaká se tam naskytla, občas tam něco prolítlo. Jste měl nějakou starší, taky jednou jsem koukal. Já jsem párkrát starší, ano. Čili vlastně jste si dělal vztahy k lidem starším. Jo? Tak... Nebudu to říkat. Pozitivní, jako... Že jste jako odmala už s penzistama hledal nějakou... Nějakou společnou řeč, protože společnou jsem viděl, řeč, no. Že mě to taky jednou čeká. Že vlastně. Ano, máte to taky před sebou. A proč by měli být ošizený o vaši přízeň, když o to stojí? Ne, tak to já myslím, že máme řadu věcí, které... nás spojují, proto tak se raduju z toho, že jste takový, taky bez té školy. Je to na vás vidět, myslím, dobrým slova smyslu. Mě to těší, děkuji. No, je to takový malý vyznamenání, no. Jakub Štáfek! Jsem vám chtěl dát tohle, ale vy si tam naléte novou, jo? No tak... Mně to je jedno, to dám dalšímu hostovi. Pojďme to vyměnit takhle pro toho dalšího. Já to budu takhle měnit, dobře, jo? Tak se dneska starejte o nádobí, dobrý, jo?